Dobrý den, přátelé, je 19. dubna 2023. Černíku, můžeš, tak je hodnej. A jenom prosím vás pěkně dneska skutečně na kratoučko, protože vám chci ukázat, že dneska mě došla vysílka od Petra Komínkovýho Palmy a zahrady. Tady mimo jiné nějaký bambusy od paní Molkovej, který ještě budeme přisazovat a vysazovat po spodní zahradě. A tady vám chci jenom ukázat, že mě přišly dva velice vzácné kousky od Petra Komínka. Jak precizně by ta vysílka měla být zavalená. Vidíte? Otvor, že tam vlastně k tomu jde vzduch, světlo. A jak to tam má Petr propletený, že prostě ty květináčky se vlastně nehnou. Jo, tak si jenom na to narychlo mrkneme. Pak si někdy o tom řekneme víc, protože se jedná, co jsem měl od Petra slíbeno. Jedná se o ty dva trachycharpusky. Velice vzácné kousky. Je to trachycharpus Vincan a Trachycharpus Nanus X Wagnerianus. Jo, protože, jak říkal Petr, nebyl tam psal nikde na Facebooku, že nikoho tady v České republice ani na Slovensku nezná, kdo by vlastnil Trachycharpus Nanus skřížený s Wagnerem, natož aby měl Nanuse čistýho, že toho není vůbec možný prostě sehnat. Tak jsem aspoň rád, že mám tu křížovku toho Nanuse s tím Wagnerianusem a toho Vincana, protože ten má takový ty krásně velikánské listy 360 stupňů. Jo. Sice tohle jsou jenom, jak se říká, malí prsci, ale prostě jsou prostě. Prostě je to další sběratelský kousek do skupiny Trachycharpusů. Jo, vidíte, jak to má skutečně Petr naprosto precizně zabalený, aby se to vlastně v té krabici ani nehnulo. Měl Petr pár těch princepsů, no ale to samozřejmě bylo hnedka pryč, o tom jsme se bavili. Tak. Petr precizním způsobem zabalený. Tak, už jsme se k tomu dostali, takže Trachycharpus Nanus X Wagnerianus a Trachycharpus Vincan. Takže přátelé, první palmička. Jsou to tuším nějaký tříleté rostlinky. Je to od soukromého pěstitele někde z Francie. Je skutečně naprosto výjimečná záležitost Trachycharpus Vincan. A tady druhý je ten Trachycharpus Nanus X Wagnerianus. Je to teda křížovka, čistýho prostě nebylo možné vůbec nikde sehnat. Tak je člověk vůbec rád tady za ty, že má aspoň tyhle křížovky. Tak přátelé, Trachycharpus Wagnerianus X Nanus, křížovka. Jo, tak to jsem vám jenom chtěl ukázat a potom si podrobně o nich řekneme něco samozřejmě víc. Jo, o růstu prostě a tak dále prostě, jo, ale až bude chvilka času, já jsem vám jenom chtěl teď ukázat prostě, jak precizně by měla být zabalená vysílka, aby to prostě nic neudělalo, aby to prostě přišlo v pořádku. Tak jo, tak jsem za ně rád. Takže tímto zdravím všechny palmiáře, zdravím všechny palmiářky, zdravím všechny milovníky exotických rostlin a zatím ahoj!